Musím vám říci, že na dnešní duel jsem se připravoval tak o dobrou hodinu déle než obvykle. A přiznávám, že na mě je to docela dost. Těch hodin přípravou obvykle příliš mnoho nestrávím. Napadlo mě se totiž podívat na to, kdy poprvé jsem začal upozorňovat politiky na to, že situace s cenami bytů již je v Česku opravdu neudržitelná a že už to takhle dál nejde. A po takové dobré hodině hledání jsem to ve svých podkladech nakonec našel. A musím přiznat, že mě to samotného překvapilo. Bylo to totiž už loni na konci léta. A ptáte se, co se stalo od té doby? Nic. Vůbec nic, ba právě naopak. Ale o tom až za chvilku. Nejdříve mi dovolte, abych vás jako každý slušný člověk přivítal. Dobrý večer, vážení diváci. Vítám vás u duelu Jaromíra Soukupa. Osobně považuji nedostatek bytů v Česku téměř 30 let po sametové revoluci za jeden z nejlepších důkazů toho, že řadě politiků jsou problémy voličů ve skutečnosti úplně ukradené. A řeknu vám, že je to opravdu skandální, že i tolik let po sametové revoluci jsme na tom s dostupností bydlení v podstatě úplně stejně špatně jako za totáče. Dodnes si pamatuji ten neskutečný cynismus, kdy řada mladých lidí čekala, až zemře jejich babička, jen proto, že se těšili na její byt, protože jinou legální možnost, jak se dostat k vlastnímu bydlení, neměli. A i když je to dnes o trochu lepší, ale ne o moc, tak mi přijde opravdu děsivé, že ještě stále pro většinu mladých lidí jsou byty bez finanční pomoci jejich rodičů úplně nedostupné. A to jsme, prosím, 30 let po revoluci. Já neustále od politiků slýchám, jak se máme dobře, jak ekonomika roste, jak nám šlape HDP a že z makroekonomického hlediska je všechno bezvadný a zalité sluncem. A zrovna dneska noviny hýřily titulky, jak česká ekonomika patří mezi nejrychlejší v Unii, jak jsme premiantem, jak se máme dobře. OK, chápu. Důležitý je ale jaksi také ten úhel pohledu, kterým se na to díváte. Já bych řekl, že poslanci, co mají měsíční platy v řádech desítek nebo spíše stovek tisíc, mají ten svůj úhel pohledu setsakramensky zkreslený. Většina lidí totiž musí vyjít s daleko menšími částkami. A pro ty jsou současné ceny bytů prostě nedosažitelné. Prostě ne. Jen si to vezměte. Politici nám říkají, že si máme na bydlení šetřit, že je to investice do budoucnosti a že si na to máme tedy spořit a banky nám nabízí různý spořící programy a stavební spoření a tak dále. Dobře, nic proti tomu. Ale šetřit si tak máme také na stáří, na studia, na zdraví a na spoustu dalších věcí, protože stát v těchto základních věcech neustále selhává. A co víc, prostě to hodí na nás, na občany. Nemáte něco, málo jste šetřili, něco chcete, šetřete. No a máte takhle šetřit na... No, teď jsme si to řekli. A já vám něco řeknu. Taková prohlášení jsou od politiků normální drzost. To oni tuhle krizi zbyty způsobili, když nechali trhu s bydlením zcela volnou ruku. Je to jejich odpovědnost, že tu vůbec nefunguje trh s nájemním bydlením, jak správně upozornil i bývalý guvernér České národní banky Miroslav Singer. To politici tedy umetli cestičku miliardářům, developerům a bankám, které jako jediné na nedostatku bytů v Česku prostě vydělávají. A věřte mi, že když vám říkali, že hypotéka je bezva, že je to prima, protože jde o investici do budoucna, tak vlastně prostě pracovali jen za ty banky. Protože kdo má největší prospěch z vysokých půjček? Právě oni. No a jistě, že také mý oblíbení miliardáři, kteří stavili bez jakéhokoliv rizika. Banky půjčovaly na 100%, lidé bydlet potřebují, tak budeme stavit. A kdo si vylobuje pozemky někde na magistrátech, městech, tak vyhraje. Mý oblíbení miliardáři ani tady nechybí. Je opravdu urážející, že tolik let po revoluci nemá Česká republika žádnou, ale opravdu vůbec žádnou strategii rozvoje bydlení. Že stát nepodporuje města a obce v tom, aby stejně jako za první republiky stavěli nájemní byty pro obyvatele. Protože kdyby to udělal, tak by vytvořil tlak na cenu a developři a majitelé bytů by si nedovolili účtovat takovéhle částky za pronájmy bytu. A řekněme si to upřímně, že my všichni budeme na tuto, v lepším případě, no, doufám, jen lenost politiků doplácet ještě dlouho. Tady totiž neexistuje žádné rychlé řešení, neexistuje. On je to totiž stejné jako s fotbalovou reprezentací. Nemůžete čekat, že budeme mistři světa nebo alespoň Evropy, když tu nemáme dobrou základnu a mládež. Od ní se to odvíjí. Ano, můžeme koupit pár hráčů ze zahraničí,
do první ligy, ale tím zachráníme ligu, ale ne reprezentaci. A já vám garantuji, že ten průšvih zbyty je úplně stejně velký, jako jsou exekuce a ty pofidérní půjčky různých společností s lichvářskými úroky. I tady bude skoro milion lidí pikat ještě několik dalších let za to, že se stát prostě vykašlal na svoji povinnost chránit lidi a nechal exekuce a vymáhání půjček na soukromých firmách, které si z toho prostě udělali Eldorado. A já vám řeknu, co mě na tom štve nejvíc. Hlavní, koho se tahle neplecha dotkne, jsou mladí lidé, kteří se zadluží již na začátku svého života na 20 nebo možná i 30 let. Těmhle lidem stát svojí laxností zkazil možnost třeba trávit čas se svými dětmi, protože tihle lidé si budou muset hledat druhou práci. A nebo možná i třetí, já nevím, aby to zvládli. Protože se bojí, že když přijdou o práci, tak nebudou mít na splátky. A dotýká se to samozřejmě i jejich rodičů. Zkrátka lenost a přezíravost politiků sebou nese daleko horší důsledky, než si většina z těch poslanců a ministrů, doufám, že minulých vlád, umí představit. Už ale konec spílání a pojďme se s mým dnešním hostem zamyslet nad tím, kudy z toho cesta vede ven, aby i obyčejní lidé se svými každodenními problémy mohli žít bez strachu z toho, co přinese zítřek. A kdo jiný by nám na to mohl dát odpověď než druhý nejmocnější muž vládního hnutí ANO 2011. První místopředseda a předseda poslaneckého klubu ANO 2011 Jaroslav Faltýnek. Dobrý večer. Dobrý večer, pane místopředsedo. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Vítám vás znova v televizi Barrandov. Děkuji za to, že jste přišel. Jsem tady poměrně častým hostem. No tak, já mám takovou zásadu v duelu, který je každý čtvrtek, zvát v uvozovkách Ačka, předsedy a místopředsedy těch nejsilnějších stran. A upřímně řečeno, jste první místopředseda hnutí, ano, no, tak vás zveme často a já jsem rád, že to pozvání jste přijal. No. A vždycky je to sranda. Tak uvidíme, jak se pohádáme dneska. My jsme se pohádali hodně. Já dneska budu umilej a vstřícnej. Nemusíte. Když jde o věc, tak se člověk má umět pohádat. No, tak pojďme na první téma, které vás možná potěší, nepotěší, no. Já jsem viděl, že minulém týdnu se pořádala vernisáž vašich obrazů. A je. Protože... Dobrý začátek. Vernisáž vašich obrazů. Jste malíř, jste docela dobrý malíř, je to o vás známo. Dokonce se rozdělují různé období tvorby Jaroslava Faltýnka podle technik. Já jsem si to našel na internetu. Fakt, jo. No, ale vy jste vydražil 3 obrazy... dohromady za 1,4 milionu. Neuvažujete, že byste tu politiku nechal, když vám to takhle jde? Ne. Můžu k tomu od začátku, k tomu tématu, když už se s tím teda začal. Myslíte malování? Malování. No, víte, kam směřuji. Tušíte. No, ale já bych v prvé řadě chtěl moc poděkovat za tu reklamu, která vlastně předcházela té mojí vernisáži, kdy někteří novináři psali poměrně šílený články a tím vlastně vyvolali zájem. Byl to konkrétně, mám pocit, pan Pšenička z Hospodářských novin a pan Srnka z Mladé fronty, kdy psali velmi negativně. Jak si vlastně, psali negativně? Jak si vlastně Faltýnek může dovolit dělat nějakou výstavu obrazů a kdo tam bude, kde to bude, kdo to bude platit, kdo tam je pozvaný a tak dále a tak dále. Takže tím mě vlastně udělali reklamu a já jim za to moc... touto no, cestou já vám děkuju, řeknu že jednu tam věc, potom jo. Přišlo spousta lidí. To jsem viděl v televizi, pozval jsem si tam televizi, novináře, byli z toho krásné reportáže. Ne, já jsem tam vůbec novináře nezval právě. No a v televizi jsem... Nic, ale víte, jestli ale psali, jestli víte, si můžete dovolit... Ta myšlenka vznikla tak já, to je můj koníček a já maluju vlastně 40 roků a když jsem normálně pracoval ještě a vydělával jsem si normální prací, tak jsem měl takový období, kdy jsem dělal enkaustiky, to je malba voskem, jo. A po vstupu do politiky to se mnou nějak pohlo, se to ve mně hnulo. A začal jsem dělat takový veselý akryly. No, ale tenhle pořad není o umění, takže já vím, no tak možná máme i jiné pořady, kde se povídá o nepolitických věcech a podobně. Nicméně, víte, já vám nezazlívám samozřejmě, že máte prostředky na to, abyste si zaplatil pronájem sálu, máte prostředky na to, abyste... Ne, to takhle není. A tak dále, to vám nezazlívám. Víte, co mě překvapilo? Že jeden z majitelů skupiny Penta si tam koupil obraz a teď první otázka, od koho si ho koupil?
Od vás nebo ne. Nadace nějaké? Ne. Jak to tam bylo? Vy jste si obrazy někomu věnoval? Tu výstavu pořádala galerie Hauch, a já jim za to moc děkuju, že to byla velmi úspěšná akce. A vy jste jim ty dražba, obrazy prodal? Já vám to vysvětlím. Ta dražba byla ve prospěch, dražily se tři obrázky, a ta dražba byla ve prospěch obecně prospěšné společnosti Jistota z Prostějova, to je škola pro děti s více vadami, pro postižené děti. Byla tam paní ředitelka té školy, paní doktorka Turková, kdy vlastně já je dlouhodobě podporuji asi 20 let. Ne. A dávám, počkejte, ale to je strašně důležité říct, dobře, protože to novináře normálně nezajímá, tak aspoň má možnost to říct tady. A já dávám vlastně 20 let obrázky do dražby, kterou dělá ta škola. A tentokrát jsem měl možnost prostě udělat vlastně sám akci v jejich prospěch. Takže dražba proběhla, dražila to ta galerie a ti kupující peníze, celý ten výtěžek té dražby dávají vlastně té škole, té obecně prospěšné společnosti. A kdo to daní? Vy jste věnoval ty obrazy té obecně prospěšné společnosti a oni tedy ten příjem z obrazů dostanou. Víte, proč se ptám? Protože samozřejmě, když jeden z nejmocnějších finančníků v zemi si kupuje od Jaroslava Faltýnka obraz, no tak mám samozřejmě pochybnosti. Ale on si ho nekupuje ode mě. Já jsem to pochopil. To byla dražba. Já jsem to pochopil, ale mediální zkratka byla taková, že Jaroslav Faltýnek prodává obrazy. Je fajn, no, ale důležitý je, že celý výtěžek šel té speciální škole paní ředitelky Turkové, ano, na opravu fasády té školy a je strašně dobře. Já se samozřejmě snažím dopátrat, jestli tam není náznak korupce, jestli ty peníze... Ale to bych musel ty obrazy prodávat já. Tak mě nechte domluvit, já to jako chápu. Proto jsem se ptal, kdo ty obrazy prodává. Vy jste mi odpověděl, že ta obecně galerie. Prospěšná společnost, která je teda dala... Ve prospěch té galerie. Tak jo, takže tam korupce není, protože ono je to takové obvyklé. No už to tady bylo, jeden manžel jedné političky byl malířem a jak si takové všimné, se dělalo tak, že se prodával obraz, že on to tedy legálně zdanil normálně, ale všichni jsme věděli, že ty prostředky nejsou přesně za ten obraz. Ale tady to bylo pro tu školu, samozřejmě ta výstava je 14 dní a kdo měl zájem si koupit nějaký obrázek už za nějakou normální reálnou cenu, tak to řeší ta galerie, která z toho má nějakou provizi. A z té provize, pokud se něco prodá, tak hradí své náklady té vernisáži. Jo, a zbytek dostanete vy. Takže vy mi pak řeknete, kolik se toho prodalo toho prodalo. Přesně tak. Protože to podezření, že by tam mohlo být nějaké protislužby, takhle krásně čistě vyprané, to chápete. Mimo jiné, prý jeden obraz koupili České dráhy. To je nesmysl, to není pravda. Já jsem to někde četl na internetu, na nějakém zpravodajském serveru. Já jsem četl o té vernisáži, ještě než ta vernisáž byla, spoustu zajímavých informací. Jo. Tak by to bylo bezvadný, protože České dráhy jsou řízeny ministrem. Za ano, tak by měl ředitel Českých drah Faltýnkův obraz a podobiznu Andreje Babiše. To by bylo skvělé, ale tak to není. No, tak pojďme od vernisáže. Ale když se obrátíte na paní ředitelku Turkovou, tak ta vám určitě ráda řekne, kdo. No já myslím, že nebudu jediný, který se bude dotazovat, kolik obrazů pan Faltýnek prodal a kdo je kupoval. Ale pojďme k agendě parlamentu. Vy jste dneska měli schůzi, nebo měl být pořadem, jaksi jedním z bodů na schůzi parlamentu, poměrně výrazné omezení dávek na bydlení, respektive podmínek, za kterých budou vypláceny. Pokud jsem dobře pochopil ze zpravodajských serverů odpoledne, tak to prostě havarovalo. Vůbec se to na pořad jednání nedostalo. Ne, prostě, ne, prostě to schváleno ne, nebylo. Nicméně, ne, ne. Pojďme, dobře. Ale tak to není. Není. Tak já, jsem tam seděl. A co se s tím stalo? Vy jste to schválili? Nebo? Ne. KDU ČSL, pan poslanec, teď mě vypadlo jeho jméno, navrhl tuto mimořádnou schůzi k návrhu zákona, který vlastně ještě neprošel vládou. No. To téma obchodu s chudobou, doplatku na bydlení pro občany je velmi důležité. No. A my jsme tam dneska dlouho diskutovali, mám pocit, od 9 hodin do 13 nebo do 12 hodin dlouho. Paní ministryně Němcová tam vysvětlovala ten návrh toho zákona.
ale ono v podstatě nebylo o čem diskutovat, protože ten zákon ještě není prošel vládou, nicméně už je zřejmé, jo, a samozřejmě vyvolává to vášně, že vláda chce... Ale pan poslanec Čižinský se nakonec toho jednání ale nezúčastnil. Aha. Tak já jsem to moc nepochopil, Já jsem viděl fotografie a také tam nebylo, mně přišlo, že tam lavice sociální demokracie byly poloprázdné. Možná, když jde o sociální věci, že by tam sociální demokracie měla být. Nicméně, myslíte si, že je reálné to, že to projde? Abych to velmi ve zkratce řekl, ten hlavní dopad, kterého se lidé nebo komentátoři, možná i někteří poslanci obávají, je, že jaksi se dotkne těch vícečetných rodin a odhaduje se, že až 250-300 tisíc lidí by se dotkl jako vedlejším efektem tomu biznisu s chudobou a tak dále. To není pravda. Pokud by se měl tento zákon někoho dotknout, tak určitě ne těch lidí, kteří potřebují tu pomoc, kteří potřebují ty dávky na pomoc bydlení, ale měl by se dotknout těch obchodníků s tou chudobou. Tak uvidíme, budeme to probírat, až tedy se to nějak posune, protože zatím to, jak říkáte... Až ten zákon bude ve sněmovně, zatím je v rámci legislativní rady vlády a může doznat změn, takže vlastně dneska ta debata byla de facto o ničem. Tam řekli zástupci vlastně většiny politických klubů a proto nebyl schválen ani program. Víte, co lidé tradičně už několik let, nejméně 5-7 roků, uvádějí ve všech možných průzkumech veřejného mínění? Jako za největší jeden nebo v první trojici největších celospolečenských problémů je to korupce. Je to korupce v nejširším slova smyslu. Malá korupce, rozkrádání majetku státu, různá privilegie a tak dále. Upřímně řečeno, vaše hnutí si na tom udělalo jméno. Bylo to jeden z těch vašich základních jaksi argumentů, když jste získávali známost mezi lidmi. Myslíte si, že jste udělali dost? Protože to číslo neklesá. Ten pocit lidí neklesá. To je otázka, co je to udělat dost. Protože když se podíváte na to období naší vlády minulé a stávající, tak vlastně žádný korupční skandál nebyl. Na rozdíl od korupčních skandálů Davida Ráta, ROPu Severozápad, teď víme a veřejnost si pamatuje, kolik vlastně těch akcí bylo. Konec konců včera mám pocit, bylo 5leté výročí. Proto jsme tady, aby jsme si vzájemně oponovali. Já si myslím, že určitě se ta situace zlepšila. Jak říkám, nebyl žádný skandál korupčního typu. My jsme dneska vlastně na začátku nového volebního období, kdy chceme přijmout zákony a ty zákony jsou dneska ve vládě připraveny. Je to zákon o regulaci lobbingu, který jsme vlastně nestihli v tom minulém volebním období v té minulé vládní koalici. A potom zákon na ochranu těch whistleblowingů. No, to je taky důležitá věc. Myslím, že ten zákon o regulaci lobbingu je více než potřeba. Protože já si myslím, aspoň tedy buď je to horší prací policie, nebo opravdu to mizí, nevím. Taková ta korupce těch milionů v igelice nebo v krabici od vína, co se čas od času objevil korupční skandál, skutečně máte pravdu, že neklesá. Co mám pocit, že naopak je viditelnější? Jsou různá privilegia. My jsme se pohádali minule o té skupině Penta, která chce tady v Praze stavět, a vy jste to říkal, pane řediteli, v tom úvodním slovu. Miliardáři. Vy jste miliardář. No tak, kdybych asi prodal tady firmy, tak asi tak ano, nějakou tak miliardu měl, tak. Ale ono to neznamená, že když má někdo miliardu, že automaticky má rád ty ostatní. Vy se nemáte mezi sebou rádi miliardář. Já ji většinou ani neznám a přiznám se, že asi moc ne. Jo. Ale víte, ten princip. Některé. Lidé samozřejmě nemají na výběr, aby platili daně. Finanční úřad je prostě vymáhá, jejich zaměstnavatele je strhávají. A pak samozřejmě logicky chtějí a je to jaksi naprosto přirozené mít kontrolu a vědět, že se s těmi prostředky, které odvádět musí, nakládá hospodárně. A nebo že činnosti, které stát z důvodu toho, že je stát, že tam třeba existuje přirozený monopol, nebo je to státem regulovaná činnost, zbytečně nedává někomu do správy, aby si vydělal miliardy. To byl samozřejmě princip toho našeho sporu
o té výstavbě pražského metra. Já s vámi, hovoří se tady o mýtu. Hovoří se o dalších věcech. Já s vámi souhlasím. A já mám pořád takový větší pocit, že ta moc těch finančních skupin a průmyslových skupin v energetice, dopravě a tak dále stoupá. A že vydělávají na činnostech, které může stát v pohodě dělat sám. Ať by šlo o mýto, těžbu černého uhlí, litia a tak dále a tak dále. Hovořili jsme o lesích. Pane řediteli, ale prosím vás. To není klasická korupce. Ne, počkejte. Vy vždycky smotáte dohromady spoustu témat. Nezlobte se, ale nedávejte dohromady státu. Těžbu černého uhlí. Řekněme si, kdo zprivatizoval doly a v jaké to bylo době. A jestli to byla chyba nebo ne. No já říkám, vy jste teď odpovědně za vládu. Ano. Jasně. To se nemělo stát, taky jsme to v mnoha pořadech. Říkáte mýto, ano, je to jedna z variant, ale minulá vláda koaliční se rozhodla, že udělá soutěž na 10 let, technologicky neutrální. No. Ta soutěž nějak dopadla. Samozřejmě tam, a já jsem to teď říkal minule, můj osobní názor je, že stát klidně může provozovat mýto sám. Sám, přesně tak. Jsou to státní silnice, jsou tam státy. Majetek je státu, brány jsou státu a tak dále. A no. Říct prostě Kapši, hele, dej nám technologii. A my v Rakousku je tento model. No samozřejmě. Jo, ale mě to v Německu za to provozují soukromí. O tom právě mluvím. O neoprávněných výhodách v činnostech, které samozřejmě může spravovat stát a logicky pak ty prostředky, kterými tímto způsobem stát přijde, protože by je mohl mít. Ať by to šlo o tu těžbu, ať by šlo o některé energetické činnosti, solární elektrárny a tak dále, pak chybí. Logicky. To chybí na důchodech, na jiných investicích. To jsme my i kritizovali. Tak. No, tak. Ale na druhé straně, když vyhlásíte na provozovatele mýta neutrální soutěž otevřenou vlastně pro kohokoliv, kdo se přihlásí a vyhraje to nabídka s nejnižší cenou, která šetří oproti stávajícímu stavu stovky milionů korun, tak potom mě, teď nemyslím Faltýnka, ale vyhlašovateli ministerstvu dopravy je jedno, jestli to vyhrál Petr nebo Pavel, protože musí garantovat, že za tu cenu tu službu poskytne a že ušetří státu ty 100 miliony korun. Chápu, ale v téhle souvislosti, jak si zase nechápu, že když si stát nejdřív koupí za miliardy korun ty brány a teď jim řekne, že už je nepotřebuje a bude si prý na to věšet dopravní značky. Ale jsme u té korupce, nebo co jsem slyšel, tam bude to dopravní značení. Ale nechme tyhle věci. Ale víte, o čem jsem mluvil. Já si to pamatuju velmi dobře. Tady se neshodneme, protože si myslím, že ta regulace lobbingu, to přibližování těch mocných skupin ke státním, je prostě potřeba. Ten zákon je konečně na stole, po mnoha letech. A já prostě si myslím, že je to opravdu potřeba jako sůl. A já věřím, že ho prosadíme. No, tak mám od vás závazek. Ano. Pojďme dál. A ještě k té malé korupci. Víte, co mě zaujalo? Že úředník pražského magistrátu, jsme zase u magistrátu, majetkový specialista reklamy, který tedy rozhoduje o tom, nebo spolu rozhoduje o tom, kde bude v městě stát reklama na to nebo ono, billboard nebo na autobusových zastávkách a tak dále. Jezdí autem, které patří jednomu z hlavních provozovatelů těchto reklamních ploch v městě. A na otázku novinářů, jak je to možné, že jezdí autem, které je registrováno na tu firmu, řekl, že žádný auto nemá, se opučuje od syna a že neví, kde se ho syn sebral. Mně to přišlo jak v 90. letech, když pamatujete si na tu aféru tehdejšího ministra Čermáka, jak si půjčil Mercedes od někoho a říkal, že to nevěděl, komu to patří. A já si myslel, že tyhle doby už dávno zmizely, že to už se neděje, že to už... Že takhle blbý výmluvy už nikdo nemá. Od dílera Mercedesu tehdy to bylo. Nechci jmenovat, aby jsme nikoho nepoškodili. Já bych to neříkal. Já to řeknu, ale já myslím, že tenhle duch, tenhle té pitomé korupce už zmizel dávno v 90. letech. Nezmizel. Já se tady nebudu vymlouvat nebo kroutit, je to pochybení jednotlivce. Samozřejmě za magistrát má zodpovědnost rada, vedení města, primátorka, ale tohle nedokáže ovlivnit, když pochybí jednotlivec. A samozřejmě, když se zjistí takové pochybení, tak je potřeba toho člověka. No, když jsme u těch miliardářů, víte, ta firma, které patří to auto, spadá do skupiny jedné z těch nejmocnějších miliardářských firm, ale nechme už miliardáře. Vy jste na ty svoje kolegy hrozně jako vysazené. Ne, já jenom chci, aby se s státními prostředky hospodařilo správně. My jsme fungovali jako moderní evropský stát a ne jako rejdiště takovýhle praktik. To je všechno. Souhlas. Tady se zhodneme. Tak. Na tom principu.
Včera vyšel průzkum Centra pro výzkum veřejného mínění, z kterého vyplynulo, že Andreji Babišovi nevěří 58% populace. Zatímco vám nevěří jenom 49%. Četl jste ten výzkum? Viděl jste to? Ne, neviděl. Já nečtu takový blbosti. Omlouvám se. Oni mu nevěří 58%, ale zase na druhou stranu 38% mu jako věří. A to je dost. Je to docela dost. Po té masáži kolem Čapího hnízda a všech prostě mediálních útoků, které se na premiéra vedou, přestože jsou tady konkrétní výsledky, ale já chápu, nejlepší... že se to prostě těm médiím nelíbí a ta masáž je denodenní, STB, Čapí hnízdo a pořád dokola, tak to se divím ještě teda, že pan předseda má takovou vysokou preferenci. O 10% menší preferenci lidí, kteří mu věří, mají předseda Pirátu a Tomio Okamura, shodně 28%. No, tak dobře, tak co mě to zaujalo. Tak co, na to, co na to říct? Já to tady tohle moc nesleduju a nevím, do jaké míry je to vypovídající, objektivní, ale jak říkám, podívejte se vlastně na ta média. Já když každé ráno čtu monitoring tisku, tak těch negativních článků o premiérovi, o vládě, že je tady největší krize za poslední léta, vláda v demisi, přitom ekonomika roste, lidi se mají relativně dobře. To jsou prostě účelový nesmysly těch médií. A přesto ta důvěra je relativně vysoká. Máte pravdu. Ta důvěra je ve srovnání s předchozími jaksi vládami poměrně vysoká. Víte, co mě ještě dneska zaujalo? Že vláda se rozhodla... Jsou ty výsledky, no. Že vláda se rozhodla snížit DPH na 10% utočeného piva a řezaných květin. Ano. Jsme si o tom dělali legraci s panem prezidentem, že chlapi si dají o dvě piva víc a pak koupí manželce kytku. Je to nutné snižovat DPH u piva? Vy to nevíte, proč tento návrh leží na stole? No, aby se jaksi kompenzovali výdaje spojené s EET. I nějaké ulehčení prostě těm podnikatelům, protože jsme nezjemnili kuřácký zákon. Tam byla velká debata třeba i u nás v klubu, kde to bylo 50-50. Nakonec jsme se teda domluvili, že ta většina je, že nebudeme zatím ten zákon rozvolňovat, že ještě počkáme, jak to bude dál vyhodnocováno. A samozřejmě ministr zdravotnictví a lékaři v našem klubu převládli v tom názoru a ten zbytek jsme se jim podřídili v tom názoru. Takže je to prostě snaha pomoci těm podnikatelům, když jsme zatížili vlastně EET a zákazem kouření, tak aby jsme jim zase někde odlehčili, aspoň trošku. Ono logicky vyplývá právě, že mají zvýšené náklady, že jak si to snížení DPH se asi do té konečné ceny nepromítne, ale s tím vy říkáte, že to tak nějak srozumění. Otázka. Dobře, pokračovat u sociálních témat budeme po reklamní přestávce, tak prosím. Sledujete duel Jaromíra Soukupa. Dnes do studia přijal pozvání Jaroslav Faltýnek, první místopředseda hnutí ANO 2011 a předseda poslaneckého klubu. Tak, pane předsedo, pane místopředsedo, pane předsedo, to zní lépe, pane předsedo. Jaroslav Faltýnek. Pane Faltýnku. Ano, to je nejlepší. Já zase, jaksi aktuální témata, pojďme rychle, aby jsme toho zvládli co nejvíce. Agentura Median včera vydala jaksi výsledky svého průzkumu, který dělala pro Charitu České republiky. A z něj vyplývá, že pětině mladých lidí mezi 18 a 30 lety reálně hrozí příjmová chudoba. Přepočtu by jich mohlo být 300 tisíc. Častěji jsou to ženy než muži. Jsou ohroženi exekucemi, spousta z nich je v insolvenční řízení a tak dále. No, čím to je? Je to předraženým bydlením, nedostatkem pracovní příležitostí anebo osobním selhání těch lidí? Je to 300 tisíc? My jsme o tomhle tématu mluvili s panem prezidentem a tam se úplně neshodujeme. Pan prezident v zásadě zastává stanovisko, že kdo si chce práci najít, tak si ji najde. Pokud někdo má méně peněz, než potřebuje, tak prostě není dost aktivní. Pokud někdo žije jaksi v bytě dražším, než zvládne, tak si má pořídit levnější a tak dále. To znamená, je to jaksi problém toho člověka. Já si to úplně nemyslím a vedli jsme s ním o tom docela zajímavou polemiku. Zajímal by mě váš názor. Já si myslím, že to je kombinace všech těchto faktorů, o kterých jste mluvil. To, že dneska se bydlení dostává zejména v těch velkých městech a v Praze do vlastně neřešitelné situace. Mám na mysli vlastnické bydlení.
Hmm. Tomu budeme věnovat celý blok. Dobře, ale je otázka, jestli všichni by měli bydlet ve vlastním bytě, protože v Evropě to není normální, že jo, jsou nájemní byty a byty, které jsou vlastně nemovitosti. Otázka vzdělání určitě částečně to také může být, ale já si myslím, že to několikrát zaznělo, že to je věc jako neschopnosti těch lidí, já si to nemyslím, že to tak je, protože spousta lidí přijde třeba o práci, dostane se do tíživé situace, vezme si půjčku třeba na placení nájmu nebo něco takového, pak do toho prostě spadne, do té dluhové pasti a my jsme bohužel, a to je naše chyba, to musím říct otevřeně, se nám nepodařilo prostě prosadit ten zákon ministra Pelikána o tom odlužení novelu insolvenčního zákona. Nyní to dáváme znovu do sněmovny, je to v prvním čtení, kde vlastně je to zákon z dílny vlastně ministerstva spravedlnosti, který by měl řešit... No, pojďme se věnovat tomu bydlení možná chvilku. Tu dluhovou past. Víte? A ten institut odlužení vlastně zpřístupní širšímu počtu dlužníků, protože je to milion lidí, který má exekuce. I několikanásobně. Já jsem to říkal, a sami se z toho nedostanou. Tak, já jsem to říkal v tom úvodu, já jsem to dával trochu jako dva příklady z mého pohledu a vy mi mnohdy vyčítáte, že jak si dávám vždycky na všechno najevo svůj názor a nečekám moc na názor mého hosta, ale tady jsem řekl svůj názor, že to jsou dva podle mě typické příklady systémové selhání státu. Exekuce, respektive ty lichvářské úroky, ty lichvářské firmy, které půjčovaly za nesmyslné úroky, poplatky a tak dále, je jeden problém. Lidé se prostě nesmyslně zadlužili a teď máte pravdu, že 400 nebo 500 tisíc lidí nemá, jak se z toho dostat. Nechme exekuce a zadlužování chvilku být. A věnujeme se tomu druhému příkladu, tomu bydlení. To téma je palčivé. Česká národní banka včera nebo převčírem přijala ty nové pravidla, které v zásadě říkají, že jaksi splátka nesmí činit více než měsíční splátka než 45% příjmu a nesmí jaksi celkový dluh dosáhnout více než 9násobek to. Když si to propočtu, no tak se dostávám u jaksi průměrného mzdu, mediánu mzdy okolo 26 tisíc čistého na částku 2,7 milionů a za to se v Praze nedá pořídit vůbec nic. Ne v Praze, ale ani v Brně. Jasně. Mimo jiné, vy jste prostě, víte, kde v meziročním srovnání stouply ceny bytů úplně nejvíce v celé republice? Nevím, ale tuž odhaduji, že v Praze. Olomouci. 25%. V Praze o 9%, v Olomouci o 25%, o čtvrtinu. Dobře, ale vy jste zmínil Prostějov. Já jsem byl dlouholetým zastupitelem v Prostějově a mimo jiný jsem asi 20 let dělal předsedu bytové komise. A my jsme v Prostějově problém s bydlením, protože vy jste říkal v tom svém úvodním slově, že vlastně že je to stejný jako za totality, nebo že se nic nezměnilo. Jak kde? V Praze ta cena těch bytů je úplně mimo realitu samozřejmě a mimo dosah příjmu normálních lidí, díky tomu, že je obrovská poptávka. Položil si otázku, proč je poptávka, protože jsou lidi, kteří ty peníze mají a chtějí ty byty kupovat. To je jeden faktor. A druhý je, že se nestaví. Bohužel, to je do určité míry naše chyba, stavební legislativy, územního plánu, dlouhého povolování a tak dále, protože jsou developeři, kteří chtějí stavět, nemají potřebná povolení. To je věc radnice asi, předpokládám. Ale k tomu Prostějovu jednu poznámku. My jsme v Prostějově před 15 lety udělali takovou věc, že jsme vlastně většinu bytů městských prodali stávajícím nájemníkům tehdy za relativně málo peněz a tím jsme vlastně de facto tu zodpovědnost přehodili na ně. A dneska, když se podíváte po tom městě, tak v Prostějově neuvidíte jeden škaredej dům. Je to pěkný, ano, já jsem tam byl a ti lidi prostě, protože je to jejich, tak si to opravili ale ty peníze vlastně, které ušetřili za nesmyslné ceny bytů tehdy, tak je investovali vlastně vím, do toho vlastního ale z toho bydlení. Chápu, jenže to jsou takové poučky. Když se na to podíváme teďkon v celkových číslech. Ne, to je realita, celkové, to není poučka. No, že víte, ne, já jsem myslel spíše myslím takové v tom Prostějově konkrétně. No, já jsem myslel takové to, kupujte si byt, je to do vašeho, je to investice do vaší budoucnosti a soukromý vlastník se stará lépe než veřejný nebo obec a tak dále. Ale pojďme se zase podívat na ten
nejhrubší čísla. Celkové zadlužení českých domácností je okolo 1,7 bilionu korun. A jenom na bydlení si Češi napůjčovali 1,3 bilionu korun. Tak to je skoro většina z těch peněz, že jo? Tak. Všechny ostatní půjčky, no. Ty spotřebitelské úvěry jsou třeba 250 miliard, 1,3 bilionu korun. Já jsem na to upozorňoval. Banky půjčovaly 100% hypotéky. Samozřejmě ty banky z toho mají největší biznis, logicky. Rozpůjčovaly mezi lidi. Jak to dopadlo v Americe, když byly levné hypotéky? No, hypoteční bublinu. Já jsem na tu hypoteční bublinu, na stoupající ceny byty upozorňuji už rok. A upřímně řečeno, většina politiků loni na podzim říkala, ale to není pravda, hypoteční bublina nehrozí a zlepšíme stavební předpisy a tak dále. A vidíte, co udělala Česká národní banka. Zpřísnila hypotéky a já si myslím, že je to dobře, ale... No samozřejmě. Že předchází v podstatě tomu potenciálnímu průšvihu. Samozřejmě, že z pohledu makroekonomického je to dobře. To je jednoznačné. Problém je, že lidé nemají alternativu. Co mají tady ty lidi dělat? Protože stát zanedbal výstavbu nájemního. Víte, těm developerům se na druhou stranu... Otázka je samozřejmě... No, tak. Pane řediteli, vy říkáte ty hesla. Stát zanedbal. Ale... Je to, ty lidé bydlí ve městech. A já se znovu vrátím do toho Prostějova. Neříkám, že Prostějov má 100% vyřešenou problematiku bydlení, protože si nechal nějakých 1500-1600 bytů pro sociální potřeby, matky samoživitelky a tak dále, kde je nějaký průšvih. Ale to město v posledních 10-15 letech cíleně nestavělo nový byty pro normální občany, ale stavělo domy s pečovatelskou službou pro seniory, a stavělo takzvané startovací byty pro mladé rodiny. Ale to, co jsme se shodli, protože... že Prostějově je ta situace dobrá. No, není ideální. Jako. Ale město aspoň něco dělalo. Ale město něco dělalo a jsou města, které bohužel nedělali nic. A je otázka, jestli stát by měl nějakým způsobem sám něco stavět. Podle mě by to měly stavět města s podporou státu. A vláda, co pro to může udělat? No tak vláda by měla, nebo naše vláda chystá vlastně program výhodných půjček pro mladé rodiny s dětmi. Ta půjčka by měla být někde v objemu 1,5 až 2 miliony korun na dlouhou splatnost s úrokem 1%. A ty půjčky by měly být určeny na vlastnické bydlení? Nebo? Na vlastnické bydlení, ano. Ale vlastnické bydlení není jako řešení, protože jak jsem řekl, ve světě guvernér národní banky Rusnok řekl dokonce, že všichni bydlí ve vlastním. Víte, co řekl guvernér nájemních guvernér národní banky právě s ohledem na tu hrozící cenovou bublinu a hypoteční bublinu, že u nás je dokonce fetišizace na vlastnického bydlení. No, ale myslím, to jsou to tvrdá dobře. Slova. Ale já myslím, že to není dobře a že v tom má guvernér Rusnok pravdu. Protože, jak říkám, podívejme se kolem nás do Evropy, do Rakouska, tam je dneska spousta městských bytů ve Vídni, kdy město stavilo byty a lidé normálně bydlí v nájemních bytech. Já v zásadě říkám to, že tu situaci volný trh nevyřešil. Vyřešili tak, že samozřejmě všechny subjekty, které se na tom podíleli, dělali to, co je nejjednodušší a nejvíce ziskové. Banky půjčovali, developři stavili s okamžitým ziskem jaksi nějaký program výstavby bytových domů a dlouhodobé návratnosti nájemného tady nebyl. A ty důsledky jsou jasné. Je to nejmarkantnější v Praze, kde opravdu ta cena, stávající cena nemovitosti se dostala úplně mimo reální příjmy normálních rodin a i s hypotékou a je otázka, jestli ze státní půjčkou, pokud by se na to podařilo prosadit, tak by bylo reálné se k tomu bytu dostat. Já ani dneska nevím, jaká je reálná cena bytu, ale vím, slyšel jsem, že to jsou prostě šílený pálky. V Praze je to skoro 90 tisíc korun za metr. Takže za 100-metrový byt je to 9 milionů korun. Nebo skoro 10 milionů korun a za 30-metrový byt, nebo 2+1 průměrné velikosti stojí přes 5 milionů korun. Řešením situace v Praze se domnívám já, ale to je věc kolegů v zastupitelstvu a nového zastupitelstva, které vzejde na podzim, je, aby prostě město Praha, které má hodně peněz na účtě, hodně volných zdrojů, tak aby prostě se samo pro nájemného bydlení a nezaspalo ministerstvo pro místní rozvoj? V čem konkrétně myslíte, že zaspalo? No, v státní, jaksi v koncepci bydlení.
koncepci bydlení? Protože no, tyhle jsme, důsledky hypoteční bubliny vidíme jsme, a lidé nemají alternativu. My jsme vedli v podstatě poslední 3 roky v rámci minulé vlády se sociální demokracií debatu na téma sociálního bydlení, kdy jsme nenašli vlastně společnou řeč v tom, kdo by to měl řešit, jestli stát nebo ta obec. A já říkám, musí to řešit obec, ale která zná... Ale nějakým způsobem pomoci. Samozřejmě, nebo, ano. Ano, zaručit se ano, za ano, nějaký ano, úvěr. Musí to kombinace, ale primárně ta obec, která zná potřeby vlastních lidí, s podporou státu samozřejmě. Dobře, pojďme. Poslední téma, které chci otevřít, tak moje oblíbená Česká televize. Včera... Česká televize. Česká, no... Veřejnoprávní Česká televize, jste chtěl říct. Jak si Česká televize s velkým čem? Veřejnoprávní Česká televize. Veřejnoprávní Česká televize. Česká televize a Český rozhlas... ročně, nevím, skoro 7 miliard. 7 miliard tak, korun. Česká televize a Český rozhlas si stěžují, že jak si prošel vládní návrh zákona, který jim stíží nebo znemožní nárokovat si odpočty z nákupu z DPH. Odpočty DPH z nákupu, abych to pro diváky jak si vysvětlil. Česká televize má příjmy od nás z koncesionářských poplatků a současně dříve si tedy nemohla nárokovat DPH z nákupu, pokud si něco koupí. Pak jí to zákon umožnil, to znamená, nákupy se jí zlevnily o to DPH. Teď zase z důvodu nesouladu s legislativou Evropské unie jí to je zapovězeno stejně jako rozhlasu. Což je asi v pořádku, já se kvůli tomu nezlobím, zvlášť když Evropská komise nám to nařídila. Problém je rozdílný přístup rozhlasu a televize. Rozhlas celkem logicky řekl dobře. Přicházíme zhruba o 100 milionů korun, nedá se nic dělat, musíme šetřit a ohlásil tedy úsporná opatření. Ředitel České televize okamžitě vystartoval s tím, že v tom případě se diváci musí zjistit, uvědomit, že přijdou o své oblíbené programy, že to bude mít přímý dopad, no to já nevím, já se na to ptám, že to bude mít přímý dopad na kvalitu vysílání a tak dále a tak dále. A v podstatě okamžitě vyslal tenhle ten signál. No, on je to tedy takový taťka, on vydává vždycky rozhovory a ve kterých mě poučuje a tak, on je takový taťka, ale teď poučuje i vás. No. Myslíte si, že DPH podle zákona bude tedy znamenat krach vysílání děláte, České televize? Vy to děláte, pan řediteli, vzájemně. Co mám tak možnost, tačka Dvořák co mám má pravdu? Sledovat. Nicméně to, o čem hovoříme, je součást daňového balíčku, který vláda schválila. Je to implementace v podstatě požadavků Evropské unie a tak to je, jde to do parlamentu. Tam bude debata, určitě tam bude nějaký lobbying, ale já jsem slyšel ty názory, jak se s tím chce vypořádat generální ředitel Českého rozhlasu vnitřními úsporami, aby to nebylo na úkor mě to... posluchačů. A Česká televize to bude asi muset zvládnout stejným způsobem. No, no totiž on... Ještě předtím, než pan Dvořák si svolal pravděpodobně ekonomickou poradu vedení České televize, jestli se tam dá najít v úsporách ty peníze, tak ohlásil veřejnosti prostřednictvím, myslím, Serdu Aktuálně nebo něco takového, ale... že to nejde a že... Pane generální, abychom byli ale objektivní zase, no protože já... vy nemáte rád Českou televizi. Tomu rozumím. Jste konkurenti, ale aby jsme byli fakt objektivní, tak Český rozhlas nedělá investice do digitálního vysílání na rozdíl od České televize. Jo. Buďme objektivní. To bude muset dělat všechny televize, že jo? To se netýká jenom České televize. Jasně, ale jako... Do digitální vysílání, no tak s tím bychom mohli jaksi debatovat. Buďme objektivní, no, ale tady já se... Počkejte, tady jde o to, že oni mají 7 miliard příjmu od daňových poplatníků. To je stejný princip. 7 miliard korun je hodně. Takřka 7, aby jsme byli přesní, ale mě jde o stejný princip, jak když jsme mluvili o těch miliardářích. Prostě pokud se nehospodárně nakládá z prostředky, které lidé platit musí a koncesionářský poplatek je taková v uvozovkách daň, no tak samozřejmě říkám, to je obrovské množství peněz a okamžitě slyšet, že při prvním zásahu do tohohle rozpočtu slyšíme, že od ředitele okamžitě počkejte, že... Počkejte, ale tady je potřeba říct jednu důležitou věc. Občané platí poplatky. No. A za to očekávají tu stávající kvalitu a rozsah. Takže ti poskytovatelé těch služeb by měli za ty peníze prostě tu kvalitu a ten rozsah poskytnout. No. A vyřešit si to. No, ale oni říkají, že k tomu nutně potřebují těch 7 miliard, což s tím já nesouhlasím, ale pojďme dál. Ale 7 miliard je rozpočet vlastně České televize, je to ten objem peněz, který se vybere. Pokud se týká hospodaření České televize, to není vůbec moje parketa,
tomu rozumí třeba kolega Berkovec, jako šéf volebního výboru, ale jo, no, ta zpráva se schvaluje v poslanecké sněmovně o hospodaření České televize, pokud se nepletu. Audituje to, mám pocit, Ernst Young, hospodaření České televize. To jo, ale takže audit je jaksi kontrola správného zaúčtování účetních položek, hospodárnost a výše nákladů a tak dále. Oba dva víme, že v České televizi se nekontroluje, NKÚ tam nechodí a dělají si to sami a schvaluje jim to ta jejich rada, v který sedí lidi jako pan Šarapatka a podobně. A nechme to dál. Pojďme dál. Aby jsme se od toho nezabrušovali, protože bychom se z toho tak složitě vybrušovali a já vás pak přivedu ještě do nepříjemností, tak to necháme být. Já jsem chtěl na to upozornit, no, protože samozřejmě PR oddělení no České televize rozdělo svoji informaci veřejnosti. Pojďme k sestavování vlády. Konečně. Konečně. No tak já nevím, mě to teda upřímně řečeno tolik nebaví, mě spíše bavily ty hypotéky, trvá to dlouho. Trvá to dlouho, a ta vláda. Uvidíme, ale teď se zdá, že už by to mohlo dopadnout. Něco řekne. No tak zítra o půlnoci tedy končí to supertajné referendum. Ale já se omlouvám, no, my jsme si dneska na začátku, než jsme šli do tohoto dolu, řekli, že budeme se k sobě chovat korektně a slušně. No. A já vám nerad skáču do řeči, nicméně jednu jedinou poznámku si dovolím říct. My jsme pořád kritizováni, že vláda bez důvěry a tak dále a tak dále. Ale de jure ta vláda normálně funguje, vládne, přijímá zákony, prosazuje zákony ve sněmovně a tady mám statistiku, pokud bude zájem. A pokud byste mě položil otázku, co ta vláda teda vlastně udělala? Mám ji tady. Tak bych vám to potom někdy řekl, jestli na to vyjde čas. No tak mi řekněte rovnou, co si myslíte, že se vládě povedlo a co si myslíte, že se vládě nepovedlo? Dejme tomu od každého příkladu dva. Povedlo dvakrát a nepovedlo dvakrát. No, co se nepovedlo, to nevím, ale moje role jako osoby je zajistit ve sněmovně, aby vládě procházely vládní návrhy zákonů. A prochází. A prochází. Je to zvláštní, není žádná koalice, není žádná hlasovací mašina, jak někdo pořád se snaží tady vytvářet ten dojem, a ad hoc s některými subjekty ve sněmovně se daří ty zákony prosazovat. Já jsem namátkou si dneska, protože jsem předpokládal, že mě budete zkoušet z toho, že vláda nemaká, když nemá důvěru. Ale ono je to jedno, totiž de jure, ta vláda maká stejně, no, jako když má nebo nemá důvěru. Vidíte, jak jsem způsobný, neskáču vám do řeči, já se vám k tomu potom vyjádřím. Bylo přijato ve sněmovně 20 zákonů, z toho už 7 podepsal prezident. Podnikání cestovní ruchu, střed zájmu, Lex Babiš, vzpomínáte si, vyřešili jsme to pro starosty obcí, aby nemuseli ukazovat vlastně svůj majetek. 7 zákonů prošlo, které podepsal prezident. Ne, 20 prošlo sněmovnou třetím čtením, jestli bylo schváleno a čeká to na pana prezidenta, ale to je práce sněmovny, já hovořím o práci sněmovny, já senát ovlivnit neumím. Takže moje role je zajistit vládě, aby zákony, které předkládá ve sněmovně procházely. A co se nám tedy podle vás nepodařilo konkrétně? No na to se ptám já vás. Ne, já myslím, že se nám všechno podařilo. No víte, já samozřejmě nepopírám, že osobní nasazení členů vlády je dobré. Vy říkáte, chodí že dokonce šest, do práce. Chodí v 6 hodin do práce, no, je to legendární. Jezdí po krajích autobusem, slibují všechno možné ne, a tak dále. Ne, neslibují. Ne, neslibují. Ne, ne, mapují. Mapují a slibují. Ne, mapují. Mapují a chystají se slibovat. Tato vláda, pane řediteli, to vláda je první vláda v historii České republiky. Toto je první vláda v historii České republiky, která jede za těma lidma do těch regionů a ptá se jich, co potřebujete, co vás pálí, co jsou vaše priority. Dobře, tak vy ustupujete. To je první vláda v historii České republiky. Ano, to jistě. Já bych v zásadě proti téhle činnosti nic neměl a ptal bych se na ty konkrétní věci, kde se vezme na opravu těch můstků, kde se vezme na dostavbu dálnice D3 a tak dále. Tyhle všechny věci, které jste mapovali. Ano, právě, konečně jste to pochopil. Mapovali a tak trochu. Trvalo vám to dlouho. Dlouho, ale nakonec ale jsem to dal. Dobře. Já bych proti tomu zase nic neměl. Mě tam vadí ten princip, že je to vláda bez důvěry, víte? A proč? No, protože ta ústava je jaksi postavená na zastupitelské demokracii. Naše společenské uspořádání je postaveno na zastupitelské demokracii. Lidé si rozhodují ve volbách, aspoň jim to říkáme, zvolí si svůj parlament, který mezi sebou
jak si vybere své reprezentanty, které tvoří těleso, které se jmenuje vláda. Ano, a ta vláda se musí opírat o většinu v tom parlamentu. Principiálně máte pravdu. No. Já jsem chtěl jenom říct, že pro chod země nevadí, když ta vláda nemá důvěru, protože normálně pracuje, ale ve vnímání lidí, veřejnosti, politiků. Víte, já vám řeknu konkrétní příklad. Argumenty některých subjektů ve sněmovně, a já řeknu konkrétně ODSku, protože to je subjekt, který se chová racionálně. Jo? Ve spoustě věcí se nezhodneme, v některých se zhodneme, a ODSka ústy buď předsedy Fialy nebo pana Stanjury říkají, my jsme ochotní dobré věci, které vláda položí na stůl ve sněmovně, podpořit, ale za předpokladu, že bude mít důvěru tato vláda. Takže tomu rozumím, tomu požadavku. KDU ČSL říká, my nepodpoříme nic. A ve výkladu a diskuzi nad tématem, co znamená v demisi a co znamená v češtině slovo dočasnost, budeme hovořit po druhé reklamní přestávce. Sledujete duel Jaromíra Soukupa. Dnes do studia přijal pozvání Jaroslav Faltýnek, první místopředseda hnutí ANO 2011 a předseda poslaneckého klubu. Pane Faltýnku, než nás předušila předposlední reklamní přestávka, tak jsme hovořili o vládě. Vy jste říkal celkem logické věci, že vláda se snaží, že jaksi nasazení je dobré a dokonce, že prochází vládní předlohy zákonů, takže jste schopni 20. tam jaksi 20 se na nich dohodnout. A já jsem vám na to říkal, z principu, pokud by ta vláda důvěru měla, tak bych možná proti její činnosti namítal něco úplně jiného, než namítám dnes. Ta moje hlavní námitka je ta, že jaksi v demisi znamená dočasně a že ta dočasnost se prostě táhne moc dlouho. Prostě když je něco v demisi, vláda v demisi, tak mimo jiné totiž. Víte, že já nevím, jak by to šlo udělat, kdyby některý z ministrů prostě ve vládě chtěl skončit, odešel, ale třeba ze zdravotní důvodu, tak vlastně není legální možnost na jeho místo jmenovat někoho jiného. To je všechno směřuje k tomu, že jaksi ústava počítá s tou vládou v demisi dočasnou. A ta dočasnost se nám tak protahovala, aby to nebylo jaksi s dočasnou přítomností sovětských vojsk, jo. Ne, dobře, ale vy přece velmi dobře víte, že my jsme se pokusili vyčerpat všechny možnosti. Jednali jsme se všemi subjekty ve sněmovně, kteří měli zájem o jednání. Nakonec jsme se domluvili jak programově, tak personálně se sociální demokracií. Sociální demokracie to jejich sjezd rozhodl, že to musí prostě nechat schválit referendem, takže čekáme na výsledek referenda, ten by měl být znám dneska v noci, respektive zítra ráno, takže my jsme proto udělali maximum, ale je pravda, že to trvalo dlouho. Pojďme ještě k hodnocení té vlády, k tomu, co tedy dělala, tomu fungování. Mě třeba zajímá postava ministra spravedlnosti Roberta Pelikána. Vy jste říkal, že měl dobrý jaksi nápad nebo návrh. Několik. Jeho ministerstvo vyprodukovalo ten novelu zákona o insolvenci a tak dále. A mně přišlo, že s Andrejem Babišem měli dobré vztahy, taky ho provázel ve dvou vládách. Dokonce, když ministr Pelikán říkal, že skončí, tak Andrej Babiš říkal, že pro něj reprezentuje městské liberály a že je mu líto, že končí. Mám taky? Já jsem s Robertem Pelikánem z okolností hovořil včera. Já to nechci nějak komentovat, je to jeho osobní rozhodnutí, že nechce dál pokračovat. Ta možnost tady byla, tu nabídku měl, nicméně se rozhodl, že nechce být ve vládě z nějakých svých osobních důvodů. On ty důvody konec konců řekl, ale já nechci hovořit za něho. Takže je to jeho rozhodnutí, on se chce vzdát i poslaneckého mandátu. Teď je otázka jenom, kdy to udělá, jestli to bude až po vyjádření důvěře vlády nebo předtím, ale znovu je to na něm, takže pokud to udělá do té doby, tak to bude muset samozřejmě řešit sněmovna, nový slib, nový poslanec, náhradník, který tam, nebo náhradnice, která tam je za ním. Prostě Robert Pelikán chce prostě odejít do akademické sféry. Do advokacie a do akademické sféry a já si myslím, že za ním prostě zůstává kus práce. To určitě taky několik kontroverzních rozhodnutí, ale... No, ale tak kdo nedělá rozhodnutí, tak nic nepokazí. Robert rozhodnutí dělal a ne vše se každému podaří, ale jsou za něm prostě zákony,
které prospěly podle mě naší zemi, našim lidem, a já bych mu za to určitě chtěl poděkovat, ale mu poděkuji určitě pan premiér, jako jeho šéf. No, tak vidíte, já k Robertu Pelikánovi říkám, ano, měl kontroverzní předlohy, kontroverzní rozhodnutí, ale skutečně kus práce udělal, tak vidíte, že jsem na moje poměry poměrně vlídný. Je tam někdo... Přestože měl na některé věci rozdílný názor s panem prezidentem. Ano, to bylo to rozhodnutí o vydání toho Sergeje Nikulina a tak dále. No, kdybyste měl komentovat některé další ministry, je tam někdo, protože já vím, že nebudete pomlouvat, a když se vás budu ptát na otázku, kdo je nejhorší, tak mi na to odpovíte. Tak je někdo, kdo vás příjemně překvapil, že když ho pan premiér jmenoval, tak jste k němu měl, buď jste ho neznal, nebo jste k němu měl nějaký despekt, a pak vás příjemně překvapil? Já nechci hodnotit jednotlivé ministry, to fakt není moje role. Moje role je zajistit fungování poslanecké sněmovny a zvládnout řízení klubu 78 poslanců. Nicméně já doufám, že si kolegové ministři nebudou cítit dotčení, ale mě velmi příjemně překvapila ministryně financí, protože je to žena, dáma, která má velký životní zkušenosti v té oblasti, dělala vlastně od píky na finančním úřadu. Na daňovou problematiku a nepochybně odbornice. No ale i lidsky, prostě je to žena, dáma, která si na nic nehraje, a já jsem s ní absolvoval několik jednání nepříjemných se zástupci zemědělců, když jsem dělal nějakého prostředníka mezi zemědělci a ministerstvem financí. Takže já bych za sebe, ale říkám, nechci se dotknout ostatních kolegů, každý má nějaké plusy, nějaké minusy, jako každý z nás, jako každý člověk, to je normální. No já s ním mám podobnou zkušenost, jak si debata se s ní vedla velmi dobře, ona je v daňové problematice, jak si perfektní, jak si diskuter byla velmi důstojný a diváci na ní reagovali velmi dobře. Co Karla Šlechtová? Na mě přišlo, že na ministerstvu místního rozvoje ta její divokost a určitá jaksi dravost byla sympatické. A řekl bych, že to ministerstvo obrany tedy moc nesedlo. Pane řediteli, nezlobte se, ale já opravdu nebudu hodnotit kolegy, kolegyně, ministry, protože to je kompetence pana premiéra a je to samozřejmě jeho zodpovědnost. Takže já bych se k tomu vyjadřoval nechtěl. Jednu věc, já jsem si četl jsem si to v pondělí. Ministerstvo obrany definitivně zrušilo nákup těch izraelských radarů a to odůvodnění je, že nepochází ze členské země Evropské unie. A mně přišlo jaksi trochu pitomé, že celý ten akviziční proces běžel, já nevím jak dlouho, a nakonec, aby se zjistilo, že už od začátku běžet neměl, protože nám to jaksi legislativa nedovoluje. Není to trochu... Já se omlouvám, ale já o radarech a obraně nevím vůbec. Dobře, vy jste se mi ptal. Vůbec nic. Nechápu. Kdybyste se mě zeptal na nějaké věci z oblasti zemědělství, třeba jestli jsem někdy rodil telata, tak o to bych se s vámi mohl pobavit. Jste bezvadný první místopředseda vládního hnutí. No dobře, no tak já... Ale já si myslím, že to úplně není tak, jak to říkáte. Vy jste se mi ptal, co se mi na rozhodnutí vlády nelíbilo. Já jsem vám řekl tenhle konkrétní případ, který mi přišel prostě pitomej. Ale pojďme k té sestavování vlády se sociálními demokraty. Vypadá to, že to referendum dopadne. Ono bylo super tajné, ale jak si postupně, jak si představitelé hlásili, že to vypadá dobře. Myslíte si, že to na něčem může zavarovat ještě? Kteří hlásili? No myslím, předseda Hamáček chodil za vaším předsedou a říkal mu průběžné výsledky. Za mnou nechodil, já ty informace. Co je pro mě trochu záhadou, je podpora komunistů. Myslíte si, že překonali jste ty zahraniční mise, což byla jaksi taková nepřekročitelná to podmínka. To jsme překonali, no. Nemůže to tam někde ještě zavarovat na jménech ministru? Protože Znovu opakuju. Ministři jména jsou v kompetenci premiéra. Je to jeho kompetence a zodpovědnost. On řekl nám na klubu i konec konců na jednání orgánu našeho hnutí, že první vlastně oznámí jména panu prezidentovi. Pan prezident mi říkal, že to udělá v neděli ve 2 hodiny, tak, se ty jména dozví. Neděli odpoledne a potom se o tom samozřejmě začne diskutovat.
Nicméně ještě k té sociální demokracii, jestli to dopadne nebo ne, já za sebe si myslím, že ano, já jsem optimista, protože my jsme našli ze sociální demokracii... A ty komunisté budou mít právo veta? Budou mít právo veta na jména ministrů? Já si myslím, že ne, protože my máme před sebou debatu o nějaké smlouvě nebo dohodě o toleranci mezi vlastně hnutím ANO a sociální demokracii o toleranci menšinové vlády. A pokud jsem to, je to surový materiál, který dozná určitě nějakých formulačních změn, ale já jsem tam nic takového nenašel. Dobře, takže komunisté takže... jaksi svoji podporu vládě jaksi nepodmiňují jaksi jmény, které odsouhlasí, berou je na vědomí a nemají do toho, co mluvit. To je kompetence pana premiéra. Je to rozhodnutí komunistické strany autonomní, jestli vám ne, počkejte, ale podpoří. Tady jde o toleranci menšinové vlády, hnutí ANO a sociální demokracie. A ta základní podmínka je ze strany KSČM plnění programové prohlášení vlády, kde jsou zakomponovány jejich požadavky jako další nezcizitelnost nerostů, o kterých jste hovořil na začátku. Ano, ano, ale mě jde teď o ty personální věci. No a pokud byste z té vlády, tak dobře, nechme personální věci stranou, to mi neřeknete, pan prezident se dozví v neděli ty jména. Ale já vám ministru nemůžu říct, protože já ani nevím. No dobře, tak tak dobře, tak se o to nebudeme hádat, nechme to stranou. Předpokládám, že v pondělí nebo v neděli odpoledne se tak nějak dozvíme, uvidíme, jestli pan premiér nebo pan prezident novinářům řeknou, nebudeme dál spekulovat. Co se tady spekulovalo, bylo jaksi jméno Miroslava Pocheho, kterého zcela evidentně pan prezident jmenovat nechce. A teď je otázka, jestli mu ho tedy pan Babiš navrhne. Navrhne? Já nevím. Nevíte. Tak to nechme být. Tak věcně. Kdybyste si měl vybrat nějakou zásadní reformu státu v jakékoliv oblasti, ať už by to byla zemědělská, nebo bydlení, nebo jakákoliv jiná, nebo daňová a tak, kterou ta vláda prosadí podle vašeho, něco, co skutečně udělá, aby to nebyly jenom ty deklarace, kdybyste si měl vybrat něco, co si myslíte? My jsme tady dneska probrali spoustu oblastí, je potřeba pomoct to bydlení, je potřeba pomoct v těch exekucích, ale ty zákony tady jsou na stole, že jo, připravují se ty půjčky pro mladé rodiny, ale co je pro mě jako poměrně hodně důležité a klíčové, je otázka urychlení výstavby dopravní infrastruktury a to se minulé vládě bohužel nepodařilo. Investiční činnost státu, dopravní investice obecně, ale zejména v té dopravní infrastruktuře, kde jde ročně nějakých 80-90 miliard korun. A dneska vlastně na začátku volebního období je ve sněmovně už ve druhém čtení návrh takzvané 416, zákona číslo 416 o urychlení výstavby dopravní infrastruktury, který je poslanecký návrh. Ano. A je záměrně poslanecký návrh, protože se podařilo vlastně najít nějakou shodu téměř všech subjektů ve sněmovně, že je potřeba přijmout ten institut, takzvaný institut předběžné držby. To znamená, že stát může začít stavět, aniž je dokončen proces výkupu, respektive vyvlastnění. A tak je to v Německu třeba. A o toho si slibujete... slibujete, že dojde k výraznému zrychlení. A dojde ke zrychlení výstavby nových silnic. No, ono to je takové, už to začíná být takové jaksi hloupé, že ministerstvo dopravy říká, že ty stavby nebyly připraveny, za což může to předchozí ministerstvo, jenže pan Ťok už je nejdelež sloužící ministrem dopravy. Říkat to nekonečná. No právě, a mně už to přijde, že to, my jsme se bavili o té vládě v demisi, že je dočasnost, tak já myslím, že ten argument, že za to můžou ty předchozí, už je taky nějak vyčerpán, že dočasnost, že na pražském magistrátu se napalal Béma, házeli věci asi 10 let a už mi to taky přišlo trochu. A teď nechci hodnotit Pavla Béma, už mi to přišlo takové trochu... Ale to byly spíš věci, nějaký korupční kauzy a tak dále, ale máte pravdu v tom, že bohužel ta připravenost v minulosti nebyla, nicméně dneska už je to na nás, ta zodpovědnost je na nás a takže proto se snažíme investice. Tento zákon prosadit
protože já jezdím pravidelně vlastně po D1, pátek, pondělí. Je to strašný. Já jsem měl z Karviné 5,5 hodiny. Je to tragédie. 5,5 hodiny a skutečně... Já jezdím 4 hodiny už teďka, těch 250 kilometrů z Prahy. Ne, ale uznejte, pane předsedo, já můžu chápat všechny těžkosti, složitosti, proč se udělalo to nebo ono. Ale prostě v roce 2018, když nejsme schopni spojit dvě největší města země, ano, dálnicí. Normální dálnicí, kde nemusíme strávit, a ještě to není tak daleko, na německé poměry. To opravit. No dobře, ale to prý bude 2022 a tak. No, to nevím, 2021, ale víte zase, já jsem jedl za 14 dní, a to je potřeba říct, jakože, aby jsme byli objektivní. Jo? Já jsem jel z Pelhřimova do Prahy a jak je zúžení na 80. kilometru tehdy, nebo asi to pořád ještě je, tak do protivky vlastně v těch zúžených pruzích stály dva kamiony vedle sebe. Já jsem vůbec nepochopil, jak je možné, že se můžu dostat dva kamiony vedle sebe a nemohli ani otevřít dveře, jak byli u sebe. A tím zablokovali vlastně tu dálnici. No, víte, co já si myslím, že lidé jsou stále krmeni argumenty, proč je toto, proč je toto, proč to musí přijmout. A mně přijde, že už se s lidmi zachází trochu jako s ovcemi. Konkrétně ta D1, víte, já si pamatuju pana ministra Bártu a tehdy potom pana ministra Dobeše, kteří tu rekonstrukci D1 rozjeli. A hovořilo se o třech pruzích a tak. A na mě to celé působilo dojmem. Víte, jak to na mě působilo? A vy teďkon, jak si my teďkon tady léta letoucí trpíme na té D1, když do Karviné jdem 5,5 hodiny, vy prostě 4 hodiny. Na mě to celé působilo dojmem, že tihle ti dva pánové, pan Bárta, a tehdy za věci veřejné a pan Dobeš za věci veřejné, chtěli urychleně začít stavět, pravděpodobně proto, aby asi jaksi se rozeběhly nějaké zakázky, aby mě nežalovali, tak nebudu zrovna to podezření z korupce říkat, ale aby se něco rozeběhlo. A ono se to rozeběhlo tak, že to vypadá jako naprosto nezvládnutá. Ale oni to zastavili právě. No, ne, tak oni to vymysleli nějakým způsobem. Oni to zastavili, přestali projektovat, přestali vykupovat. No ne, ten koncept schválili oni. Prodlevu 10 let, bohužel. No dobře. Pane předsedo, snažíme se to napravit. Pojďme k další věci z vašeho volebního programu. Vy jste měli na billboardech zrušte trafiky, volte profíky. Vy jste byli ti, kteří říkali trafikanti, vysloužilí politici nebo politici s 8 funkcemi, které sedí v dozorčích radách za velké peníze. To je konec, s námi přijde jiná doba. Myslíte si, že přišla jiná doba? Mně to teda úplně nepřijde. Víte, co je zajímavé? Já jsem teďka pozoroval nějaký pořad, nevím, myslím, že to bylo v České televizi jako obvykle. No, to mě mrzí. Že hnutí ANO bylo kritizováno za trafiky. No. Jako kdyby hnutí ANO, respektive jako kdyby v těch firmách městských, krajských, seděli pouze v těch dozorčích radách, kontrolních orgánech, seděli pouze politici hnutí ANO. No to ne, akorát vy jste si v těch volbách... No ale vy to říkáte stejně. Vy jste si v těch volbách dali zrušte trafiky, volte profíky. Super. A já jsem si našel vašeho pana Haška. Řekněte, v Praze. Já nechci hájit Haška, odměny v Praze. Jako, jo, odměny v Praze, pražské, plenárenské. A to už jsem říkal na začátku. No tak je to 2,5 milionu skoro. Jasně, no. Ale tak je to na nich a my jsme jim to říkali jasně, prostě jak ty odměny dramaticky sníží. Normální odměna je řádově, já nevím, 5-10 000 korun podle velikosti té firmy. Tak jich tam bylo víc, pan Nepil a tak dále. No víc jich tam bylo, jasně, že jich tam bylo víc. Ale byli tam, následně tam, myslím, že i sociální demokraté, zelení, starostové, KDU, ČSL a tak dále. Ale já chci se zeptat. Já jsem se vás vlastně ještě dneska zeptal. Jak byste to vyřešil, pane generální? No... Koho byste tam dal do těch dozorčích rad? Do těch dozorčích rad? Když akcionářem je to město, to město by tam mělo dát lidi, kteří budou hlídat, hovořím o dozorčích radách, nikoliv od představenstva a výkonem management. Já bych se asi nejdřív podíval, co ta dozorčí rada rozhoduje.
jaké má kompetence, dohlíží, co rozhoduje. Dohlíží na chod té společnosti a na hospodaření té společnosti. Hospodaření. A potom bych se podíval, dohlíží. Potom bych se podíval, jestli v mém hnutí, případně v odbornících, se kterými spolupracuji, ať už je to třeba z univerzit nebo podobných institucích. Akademiky. Není někdo, ajaj, kdo při kontrolně, no víte, tak pokud ajaj, je zasedání dozorčí rady, no, to akademik na, počkejte, to už v Česu bylo. No, anebo auditory a tak dále, a tak dále, kteří třeba na to konkrétní hospodaření můžou mít znalosti a schopnosti, které by auditor má auditovat. Byly při... No, no. Ten má auditovat. Pokud je jmenovaný auditor, samozřejmě... Víte, že ten člověk v té dozorčí radě tam sedí a zodpovídá svým majetkem? Víte o tom? No samozřejmě, že ano. V dozorčí radě je to, víte, že? No, v dozorčí radě je to trošku jinak, ale v představenstvu určitě ano. V tom máte pravdu. Ale já bych asi se opravdu snažil najít lidi, kteří mají přidanou hodnotu. Kteří mají přidanou hodnotu, aby té v kontrolní činnosti tu činnost vykonávali správně. A nejsou to trafikanti. A nejsou to trafikanti. Jsou to odborníci. No ano. Tak by to mělo být. Přesně tak. Přesně pokud máte ovšem jednoho jaksi politika, který je zvolen do zastupitelstva a sedí v několika dozorčích radách, tak je to minimálně divné, ne? Ano. A já si dokonce myslím, že by ty musíme funkce neměly být takto honorovány. Protože já prostě nevěřím, že by za 200 tisíc korun měsíčně někdo vykonával soustavnou činnost kontrolní. To není možné, tomu nevěřím. To je prostě trafika. No, není to dobrý, teď vám to říkám. No, a co s tím uděláte? Vyhodíte je tam odteď, nebo řeknete jim? To je věc toho zastupitelstva, které je tam nominovalo koaličně, no, ale lidi, Souku. Ale, no jo, ale lidi... Lidé, ruce všechny strany, kteří tam sedí. Ale lidé... No, lidi to sere. Ale lidi volí vaše hnutí s tím, že očekávají, že si tam uděláte pořádek. Pak nemůžete říkat, no jo, ale my za to nemůžeme, protože to zrovna pražská organizace. To přeci... Uděláme. No. Víte, mě... Teď si vzpomněl, že vlastně včera ve sněmovně a celý týden se řešil nějaký pan... Krejsa. Česká pošta. Pan Krejsa. Česká pošta, můj oblíbený podnik. Radě České pošty za komunisty. Jak teďka se pořád říká, že trafiky je komunistům a že si je kupujeme a tak dále, a tak dále. No, dneska to tam pan Farský vykládal v té sněmovně. Je škoda, že ti lidi, když někde vystupují, takže se na to nepřipraví. Tipněte si, jak dlouho, od kterého roku pan Krejsa sedí v dozorčí radě České pošty. Nevím, hodně let. Typněte si. 5, 7. Od roku 2009. No hezky. Víte, kdo byl v roce 2009 premiérem a kdo byl ministrem vnitra, který ho tak tam dal? V roce 2009 si to pamatuju dobře. Pana Krejsu za KSČM. V roce 2009 si to tady z osobní zkušenosti pamatuju dobře. Byl to Mirek Topolánek a ministrem vnitra byl Ivan Langer, že? Ano. No. Takže ODS... dala pana Krejsu, zástupce KSČM, do dozorčí rady České pošty. A teď vás přeruším, ale teď nás přeruší reklamní posestávka, hned po ní budeme pokračovat. Sledujete duel Jaromíra Soukupa. Dnes do studia přijal pozvání Jaroslav Faltýnek, první místopředseda hnutí ANO a předseda jejich poslaneckého klubu, tedy poslaneckého klubu ANO 2011. Tak, pane Faltýnku, čeká nás poslední část naší debaty. Já se budu snažit ještě otevřít a alespoň 3 větší témata. My jsme před tím, než nás jaksi reklamní přestávka předušila, hovořili o těch trafikách. Já mám ještě jednu takovou poznámku. Martin Stropnický jde dělat velvyslance do Izraele. To není trafika? Hovoří se o paní Šlechtové v Japonsku, místa velvyslanců. No, tak je potřeba to rozdělit, co je realita a o čem se hovoří. Jo, protože vy pořád sbíráte nějaký drby z médií. Co mě zbývá. Pak to tady jako říkáte jako nějaké názory. Ale pokud říká Martina Stropnického, tak Martin Stropnický řekl, že nechce pokračovat dál ve vládě z rodinných osobních důvodů. Dneska se k tomu přidali nějaké zdravotní problémy, že Martin je nebo byl ve špitále se zádama. Ano. A když se podíváte na historii vlastně Martina Stropnického, tak on přece diplomatem byl. On byl v Itálii, Vatikánu, takže
tu kvalifikaci má a vláda jmenuje velvyslance ve spolupráci s panem prezidentem. Přesně tak. Takže Martin Stropnický na tu kvalifikaci má a já si myslím, že to je správná volba. Okay, dobře. Jestli to budete nazývat trafikou nebo ne, no, tak já to je celkem v případě Martina Stropnického, myslím, jedno. No, já si myslím, že tady u něj asi je rozhodující, pokud chcete slyšet můj názor, rozhodující ta kvalifikace, že jak si zná jazyky, má zkušenost diplomacie, zná to prostředí. Takže má na to. Byl ministrem zahraničních věcí, zná tu komunitu jaksi diplomatických služeb. Takže tam si myslím, že tedy to úplná trafika není, ale pokud by jaksi vysloužilého politika bylo potřeba najít něco, i když zcela evidentně na to kvalifikaci nemá, tak by to trafika byla. Tady s vámi docela souhlasím, že u pana Stropnického to úplně trafika není, ale stejně rád se na nové... Rád bych se Martina zastal v této věci. Ale vidíte, že na moje poměry... Na moje poměry jsem se ho zastal taky. Ale pojďme možná k tématu, které vám je bližší než diplomacie, a to je zemědělství. Jste předsedou zemědělského výboru v parlamentu. Já jsem si četl, samozřejmě neobsáhnem celé zemědělství. Já bych se chtěl zeptat na zprávu Nejvyšší kontrolního úřadu, která jaksi se týká kauzy zemědělských dotací. Nejvyšší kontrolní úřad v podstatě konstatuje, že z dotačního programu pro malé a střední podniky profitovaly velké podniky. Měly to být dotace pro malé střední podniky, jaksi na rozvoj technologií a profitovaly z toho velké podniky, které za to nakoupily. To není. Nakoupili techniku. No tak ten nejvyšší kontrolní úřad to takto řekl. Ne, neřekl právě. No, tak to je právě, že vy sbíráte ty drby, ale ta realita je úplně jiná. Ne. Já mluvím o části té zprávy týkající se opatření spolupráce, té části dotací. Jasně. Je potřeba říct, že NKÚ kontrolovalo jedno opatření v rámci programu rozvoje venkova. Spolupráce. Program rozvoje venkova za 7 let v tom minulém období a v těch posledních 4 letech to řídil Marian Jurečka. Ano. A neříkám to proto, že bych chtěl říct, že špatně, řídil to dobře. V té části bylo 38 miliardy korun. Počkejte, nechte mě domluvit. Protože za Mariana Jurečky se významně navýšily programy a alokace pro malé zemědělce. Možná proto, že on sám byl malým zemědělcem, ale to není podstatný. A ti, kteří dneska kritizují a ve sněmovně včera vystupovali zase ti farští a prostě tady ti, kteří o tom neví vůbec nic. Jenom to, že to v novinách a říkají, velké firmy čerpají a malé nečerpají. No ale ten problém tak nestojí. Ano, to máte pravdu, to neříkám. Já mluvím o té části, kterou kritizoval Nejvyšší kontrolní úřad. Ano. A to máte pravdu, v tomto s vámi souhlasím. Dvě opatření v objemu 2,8 miliardy, což je 3% z celkové alokace. No tamhle 3,8 a oni kritizovali 2,8 miliardy. Tak, to máte pravdu. To jsou investice pro všechny firmy. Nejenom pro malé a střední, ale pro všechny. Je to zlepšování potravinářských technologií. Jo? Takže Nejvyšší kontrolní úřad, na dotace dosáhli ti, kteří si podali žádosti a kteří chtěli zlepšovat potravinářské technologie. A ještě mi dovolte jednu malou poznámku. Dobře, to Marian Jurečka, to je strašně důležitý říct, ale... úplně nezamotali. Já to vaše vysvětlení beru. Vy to zamotáváte, protože je potřeba divákům říct velmi jednoduché sdělení. Ročně, každý rok, v tom minulém období, a zatím to vypadá s mírným ponížením ve stavu k novém rozpočtu Unie, šlo do českého zemědělství zhruba 30 miliard. Ano. 20 přímých dotací, platba na plochu a zhruba 10-11 miliard program rozvoje venkova. Ano. A ten měl různé programy. Já hovořím jenom o tom jednom, tak. Ale aby jsme se v tom úplně nezamotali. Já jsem vás upozornil, počkejte, aby jsme zase nestráceli čas. Ano. Já jsem vás upozornil na zprávu, kterou vydal Nejvyšší kontrolní úřad. Já jsem si ji přečetl, našel jsem si k tomu zdroje. Jasně. Vy jste to vysvětlil v tom kontextu celkový dotací, chápu. Ale mě jde teďkon, tak mi odpověste ne na konkrétní tedy zprávu NKÚ, to už nechme být. Kde je tedy budoucnost českého venkova? Já mám obavu. Pan
ministr Toman, budoucí ministr Toman, pokud tedy bude ministrem... Už byl ministrem. No, už byl. Je jaksi zastáncem, jak bych to řekl, no, velkých firem, velkovýroby. Je to tak. Hovořil jsem o tom s panem prezidentem, který mi dokonce říkal, že jaksi provozování rodinných farem je docela dobrá zábava. Já jsem na to oponoval, že mně to nepřijde jako úplně zábava. Na jednu stranu totiž ty rodinné farmy mají významný podíl na tvorbě krajiny, samozřejmě, na vzhledu a tak dále. Samozřejmě. Mimo jiné zaměstnávají největší počet pracovníků. Nezaměstnávají. Nezlobte se. Firmy, které obhospodaří pouze 30% plochy, zaměstnávají 60% pracovníků. Tam je zjevný nepoměr, je to tak. Je to tak? Ne. Tak, kde tedy budou z venkova? Co váže zaměstnanost na to venkově? Živočišná výroba, chov dobytka, kráv, prasat, drůbeže a tak dále. 80% živočišné výroby v České republice vyrábí a zajišťují ty velké firmy, ne ty malé. Ale prosím vás, já s váma souhlasím v tom, že prostě je potřeba podporovat ty menší farmáře. Samozřejmě se na tom shodnout nemůžeme. Můžeme, že? Proč? Na tom se shodneme. Tento názor má Evropská unie. My říkáme jednoznačně, malí farmáři jsou méně konkurenceschopní. Ale Agrofert to nepleťte. Proč to pletete Agrofert? To s tím vůbec souvisí. Je tady spousta subjektů. Pro mě jaksi symbolem, představitelem. Jako to, že jsem pracoval 20 let v Agrofertu, tak to mě jako diskvalifikuje v této debatě. Ne, určitě vás to nediskvalifikuje, jenom pro mě. Ale já jsem začal v zemědělské firmě výroby. Jako na poli, pane Soukup. Já jsem začal na tom poli a v té stáji. Jo, jako, takže mám nějakou tu konkrétní zkušenost. Ale já jsem chtěl říct jednu věc, kterou vy mě nechcete nechat říct. Já chci prostě pochválit toho Jurečku, protože za něho byly vytvořeny v rámci programu rozvoje venkova tituly zhruba třeba 3 miliardy korun pouze pro malé farmáře a bylo uspokojeno 100% žádostí. A stejný objem, který byl pro velké firmy, tak tipněte si, kolik procent žádostí bylo uspokojeno. To nevím. 40%. No, čili na 60% žádostí se vůbec nedostalo. Ale já jsem rád, že mi to říkáte, protože celé tohle téma jsem uvedl proto, že mám prostě obavy. Pokud je předsedou vlády bývalý majitel Agrofertu, což je jeden z největších agrokomplexů zemi, ministrem zemědělství bude pan Toman, který reprezentuje jaksi ty velké podnikatele z mého pohledu. Už byl ministrem zemědělství. Byl. Tak já mám prostě obavu, aby ten směr podpory drobných a středních podnikatelů zemědělství neskončil. A to by se mi prostě osobně nelíbilo. To je můj názor. A vy říkáte, že ne, že to nehrozí. Neskončí, no, tak v tom se... ale znovu opakuju. Já jsem třeba byl před zhruba 3 týdny na jednání v Bruselu, na jednání šéfu zemědělských výborů celé 27, kde jednoznačně nová zemědělská politika celé Evropské unie preferuje malé farmáře. Také lépe absorbují zaměstnanost a tak dále. No. Když jsem se... To není ale pravda, ano, ale... Ano, ale je to tak. Kdo se pohybuje v krajině? Jenom zemědělec. Nikdo jiný. Zemědělec se stará o naši krajinu. A je úplně jedno, jestli ten zemědělec je malý, střední, soukromý. Já jsem rád. A tak dále. Já jsem rád, že neříkáte, že provozování rodinné farmy je dobrá zábava nebo dobré hobby. To nikdy bych neřekl. To jsem já rád. Já si těch lidí, ne, naopak, já si těch lidí vážím. A pokud je to spojeno velmi třeba krátce, i s agroturistikou, tak je to přece super. No, je to určitá možnost. Pokud se tam nebudou hotely, do kterých nikdo nejezdí za evropské peníze, tak určitě ano. Co považujete, no víte to, ty různé rozhledny a hlouposti, hotel uprostřed polí, kde nikdo kromě personálu není a velká cedule placenost Evropské unie, tak takové prostředky si myslím, že by se daly využít trošku lépe. Ale řekněte mě velmi krátce, největší problém dnešního zemědělství. Největší problém dnešního zemědělství je ten, že jsme bohužel díky špatně nastavené dotační politice zdecimovali živočišnou výrobu. My jsme klesli ve výrobě vepřového masa na 50% vlastní potřeby, zatímco okolní státy díky svým dotačním politikám rozvíjeli. V Holandsku se dělá 8x víc prasat, než Holanďané snědí. U nás bohužel je to naopak, takže a my jsme se snažili ty poslední 4 roky motivovat zemědělce z těch národních dotací, aby se vrátili zpátky k té živočišné výrobě, protože lidé odcházejí z venkova do měst, protože tam nemají práci.
A ta živočišná výroba právě vázala tu pracovní sílu. A když tam skončila živočišná výroba, protože rostlinná výroba, jako je pěstování obilovin, cukrovky, řepky a tak dále, není tak náročná na lidskou práci. Dneska máme velkou mechanizaci, nové stroje a tak dále. Tak máte pravdu, že v roce 1948 pracovalo v zemědělství 1,3 milionu lidí dneska a dnes je to 100 000. 150 000. No, ne, ne, pak, to už je dávno pryč. Je to 100-120 tisíc lidí. Mě by bavilo v té debatě pokračovat. Obávám se, že náš čas vypršel. Pane předsedo. To je škoda. Tak doufám, že přijmete pozvání ještě příště. Rád. Nedá se nic dělat. Děkuji vám za vaši energii, za to, že jste přišel až a vydržel až do 11:15 v noci. Děkuji. Samozřejmě děkuji za pozornost i vám, vážení diváci televize Barrandov, a těším se zase příště u duelu Jaromíra Soukupa. Děkuji.